Takže dobré ráno, Jaroslave, já tě tady vítám na dnešním natáčení. Děkuji, dobré ráno taky. Naším vzácným hostem je Jaroslav Kokoruďa a budeme se bavit nejen o digitalizaci účetnictví a účetnictví pro 21. století, ale možná ještě o něčem jiným taky, takže nechte se překvapit. A já bych se tě nejdřív zeptal obecně, jak se ti daří v těchto těžkých časech? Tak určitě ty moji vášni to nahrává, že se svět digitalizuje a víc tomu světu rozumím po té technické stránce. A to, čemu nerozumím, nebo co je horší, je ta finanční stránka, sociologická stránka, vztahy mezi lidi. Tak to určitě nenahrává ani mě, jakože raději bych se potkával s lidma na networkingu. A tak je to, má to své plusy a minusy. Rozumím, rozumím. Fajn. Já všechny posluchače taky teď zdravím z chaty Pohoří Jílový u Prahy Těptín, kde jsem se musel přesunout kvůli této situaci. To znamená, dneska je to takový výjimečný natáčení, natáčím z mobilu a díky Jaroslavovi se to povedlo, protože byl vstřícný ke mně a vlastně pomáhá mi s tím natáčením dneska. Děkuju moc. Takže jdeme na to. Vlastně můžeš se podělit o to, co posluchači, co vlastně děláš za práci, co je vlastně jádrem tvýho podnikání? Tak už šestým rokem se zabývám digitalizací účetnictví. Podnikám už 10. rokem, takže do účetnictví vkládám i své zkušenosti podnikatele. A právě to, co mi na účetnictví chybělo, jsem se snažil vytvořit. To znamená vzdálená práce s doklady, rozdělení roli, klidně i na účetní, která nesedí v kanceláři, takže i tu odbornost na levnější, na administrativu, na tu senior účetní. A to, co mi k tomu pomohlo, aby se to teď už povedlo takto dělat, tak je software DigiShannon, který jsem já začal vyvíjet postupně. Začali vyvíjet i vývojáři, které jsem už platil. A produkt je hotový, my ho využíváme už tak 2 roky s tím, že jsme ho postupně vylepšovali. Zpočátku to byl spíš prototyp před těmi 6 lety. A 2 roky to už je skutečně, že napříč městama, napříč a dokonce na Slovensku to využívá moje účetní kancelář. No a teď je čas, kdy už to začínáme ukazovat světu, protože si myslíme, že to nemusí být jenom interní software pro nás, ale že z toho můžou těžit i další, buď účetní firmy nebo další firmy. A zejména teď, když pro doklady do kanceláře je celkem obtížné chodit. Určitě Jaroslavovi napište pod tohle video do chatu, do komentářů, on vám rád poskytne více informací, pokud vás to zaujalo. Ty jsi mi vlastně i částečně odpověděl na moje 3 další otázky, to znamená, já je na tebe vychrlím všechny najednou. Na jakém projektu teď pracuješ, v tuhle chvíli aktuálně? Co se ti povedlo v minulém roce a co chystáš do budoucna, do tohohle toho roku? Jo, tak tím, že těch projektů je víc, tak to jsem zodpověděl jenom tu část, takže čas mi bere ten DigiShannon, kdy teď připravujeme crowdfundingovou kampaň, prozradím, že to bude hit a bude to už každou chvíli s tím, že ladíme texty, videa, upoutávku. A další, čemu se věnuji, je obecně digitalizace, takže už nejenom účetnictví, ale mě oslovují technologie jako RPA, takže softwarové automatizace a BI, takže zobrazování dat a práce s daty, což do digitální transformace patří. A tam jsem si vymyslel svůj podcast Těžiště digitalizace s pod názvem Dobrý sluha a zlý pán. Takže snažím se hledat s lidma a s firmama to jejich těžiště, protože ty poučky na digitalizaci nejsou obecně platné, že když to udělá člověk, tak určitě to bude dobré. Ale hledáme, co by měli zavést první, co se mají naučit lidi a podobně. A ten podcast jsem právě odstartoval minulý týden a budu si zvát zajímavé hosty a budeme se bavit, jak to funguje, nefunguje u nich. A s tím souvisí, s tím těžištěm digitalizace také webináře, kde chci dělat větší osvětu a vzdělávání třeba digitální, nebo digitální minimum pro lídry. Tam bych rád právě manažery a majitele firem povzdělal v tom,
co mají dát na interní zaměstnance, co je lépe externě, jak možná na interní vývoj, možná jenom pozdílet ty své zkušenosti práce s certifikátama, že teď už je třeba i pro zadání veřejných zákazek je potřebné umět pracovat s certifikátem a často je to generace, která to nepotřebovala a teď bez toho ani se nemůže zapojit do veřejné soutěže, to je takové zajímavost, že to bude minimum pro lídry v digitalizaci a budu se snažit dělat příspěvky, obsah na toto téma. Rád bych, když firmy zjistí, že mají potřebu, když si mě pozvou třeba na nějaký workshop do firmy, nebo to můžeme aktuálně udělat online, kde mojí úlohou by bylo zjistit v kolektivu silné stránky třeba jednotlivce, který by se mohl zabývat nějakými interními vylepšením a podpořit tu firmu právě v jejich těžišti. No, najít to, co by jim pomohlo v té digitalizaci. A ty jsi mě pozval do svojí skupiny, kde vlastně všechny tyhle informace jsou na LinkedInu, je to tak? Můžeš nám říct, jak se jmenuje ta skupina tvoje? Jmenuje se Komunita těžiště digitalizace alebo těžisko digitalizace. Rád bych tam propojil právě Slovensko a Česko, ty světy, které jsou jazykově blízké a můžeme se vzájemně inspirovat, takže já pocházím ze Slovenska, tak tam mám vazby. A tu komunitu chci využít právě na přesdílení zajímavých informací. Rád bych tam udělal také nějaké instantní rozhovory na nějakou problematiku. Že kdo je na LinkedInu, tak určitě může požádat a může s náma sdílet zajímavosti. Jasně, jasně, děkujeme. A ještě jedným projektem, ještě jeden projekt je Akademie pro podnikatele a tam chci právě dát tu znalost z účetnictví. Mám tam odborníky na finanční řízení, investice, na právo, daně. Takže to je takový projekt, který taky startuje teď v březnu a je určené pro majitele menších středních firm, kteří chtějí začít škálovat. To znamená, že chtěli by vědět, jak z jedné firmy udělat třeba pobočky nebo rozdělit aktiva, jak začít investovat mimo firmu do svých investic a rozložit tak riziko, což je v dnešní době hodně důležité. To určitě mě to zaujalo, já se na to rád podívám. Poslední otázka, jaký je tvůj koníček? A na odlehčení, máš koníček práci nebo máš další koníčky ještě, které jsou jakoby mimo práci? No, rád se věnuji právě těm RPA robotům, rád programuji jako koníček. Vlastně dlouho to nebylo moje hlavní pracovní činnost, ale po večerech jsem si místo her programoval. To platí i teď. A mimo počítač je to čtení knih, i když dnes jsou většinou už odebírám v elektronické formě, takže je to, ale je to čtení nějaké literatury o rozvoji, o managementu, o sociologii. A poslední dobou nebo poslední měsíc jsem začal, nebo vrátil jsem se ke hře na klarinet, takže je to hudba a rád si takto zpestřuji víkendy nebo hodiny, abych netrávil jenom na počítači, ale je trochu. Tak to je ten můj koníček. Děkujeme za sdílení. Náš rozhovor se chýlí ke konci, to znamená, chceš, než skončíme, zanechat nějaký vzkaz posluchačům, nějaký jeden vzkaz? Tak kdo nezačal s digitalizací, tak určitě doporučuji, aby se nějakým způsobem tomu tím zabývali. A kdo by s tím potřeboval pomoc a hledal by mentora, tak já se začínám tomu věnovat a chci pomáhat lidem, jednotlivcům a i firmám posunout se z toho bodu, kdy třeba jenom nemají dostatečné vědomí, jak začít. Tak možná jenom trochu jako pošťouchnout ty digitalizaci. Takže co se týče digitalizace, můžete se na mě obracet. Naším dnešním hostem byl Jaroslav Kokoruďa. Děkujeme. Děkuji. Hezký den. Ahoj.